Hezký den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu Moniku Bentabetovou. Ahoj, buď u nás vítána. Ahoj, dobrý den všem. O tobě je známo, že děláš numerologii a že tě numerologie moc baví a že máš svůj vlastní výklad numerologie, svůj vlastní výklad čísel. Mám. A taky si zatím stojíš a já se moc těším, až se o tom popovídáme. Protože já numerologii mám taky moc ráda, moc jí fandím. A myslím, že objevíme, že teda celý vesmír je zakódovaný v číslech. To teda je zakódovaný. Mm-hmm. A hlavně já vždycky velmi ráda mluvím víc než o vesmíru, o lidech. Ano. Protože vesmír je krásný, je nesmírně důležitý, ano. Ale my jsme lidé, chodíme tady po zemi a je potřeba, abychom vlastně z toho, co nám tady předci zanechali, a ten vesmír nám dává možnost se vlastně na něho napojit přes čísla, přes energii čísel, tak si myslím, že bychom toho mohli, nebo bychom toho mohli dneska využít. Že jo. Mm-hmm. Hele, u nás se říká, že ty jsi pěkný číslo. Vždycky si říkám, já bych chtěla, aby to nebe mi řekl, ty jsi pěkný 33. To je moje oblíbený číslo třeba. Mm-hmm. Proč se říká o lidech, že jsi pěkný číslo? Jako, že se nějak vyznamenal? Nebo že má to co znamenologii společné? Já jako úplně nevím historii tady tohle přísloví, že jo, nebo tady tohle, jako by se dalo říct metafory. Ale ono vlastně, my všichni číslo jsme. Že jo? Ano, je to pravda, my vlastně jako číslo jsme. Ono se to říká, že ty seš ale číslo. Mě to teda hodně říkávali, když jsem byla malá, že? A já si myslím, že na tom rozhodně něco bude, protože my máme vlastně to krásné datum narození. A když ho sečteme, tak nám vyjde číslo a my vlastně to číslo jsme, protože nás nějakým způsobem celý život doprovází. To je pravda. Chceme začít od začátku, od jedničky, nebo začneš sama sebou čtyřkou? Máš ráda svoji čtyřku? Já moji čtyřku miluji, úplně nesmírně, ale mám ráda úplně všechny čísla. A teďka tě možná překvapím, ale numerologie nezačíná od jedničky. V numerologii se začíná od devítky. Fakt? Ano. A proč pospátku? Nebo proč ve devítky? Když se já jakoby numerologii rozděluji na takový základní dvě odvětví. Že jo? Numerologie, co se týká charakteru, a numerologie a čas. No a když se podíváme vlastně na numerologii a čas, tak tam všechno začíná odzadu, nebo vlastně ano. Začíná od devítky. Protože nejdřív nastane chaos, a to je vlastně číslo 9, a pak se to všechno poskládá od jedničky až po osmičku a pak je zase devítka, zase začíná změna a chaos. Takže... A jeden by to do ní neřekl, protože jeden by si myslel, že devítka je takový jakoby nejvyšší číslo, už by tam měla být ta moudrost pozbíraná od té jedničky do té devítky. Proč je teda chaotická? No je to pravda, že jako devítka je tam ta moudrost, ale devítka vytváří i chaos, protože je vlastně na tom konci a po devítce pak je ta jednička, to zase je něco nového. My jsme hnedka začali jakoby časem v numerologii, je to krásný. No. Čili jakoby ten chaos je určitá forma dokonalosti? Určitá forma jakoby součtu všech možných hodnot? Od té jedničky do té devítky? Ano. Jsou v té devítce všechny ty čísla obsažené? To spíš bych řekla, že jednička je obsažená ve všech číslech. Aha. Protože je jednička a v každém čísle je jednička. Ale víš, co je zvláštní právě v klasické numerologii? Ta jednička má takovou jako hodnotu, že je taková hodně osekaná, že je někdy až egoistická, taková jakoby prvotní. Že teprav jako se zrodila a teprav ty hodnoty bude po cestě sbírat. Ty to máš určitě jinak, viď? Mm-hmm. Já právě bych chtěla říct všem, hlavně tobě, Elinko, že ta numerologie, co je ta klasická, jak jsi ji nazvala, a co je velmi známá, taková ta klasická tabulka, kde je těch 9 políček, tak já ji vlastně vůbec neznám. Vůbec nevím, jaký jsou tam hodnoty, nevím, jak se počítá, neznám ty linie, vůbec o tom právě nic nevím. A tu numerologii, co jsem pojmenovala tajná moc čísel, ona je vlastně jiná, tam se to všechno počítá jinak a například jednička, ano, jednička je jakoby ego v
tabulce, že reprezentuje ego, ale ego není špatné. Já třeba vůbec nesouhlasím s tím, když, to potom každý má svůj názor, jo, samozřejmě, ale já nesouhlasím s tím, že když je někdo jednička, nebo když má víc jedniček, že je to jakoby egocentrický, špatný člověk, osekaný. Ono je důležité se s tím naučit zacházet. A lidi vlastně neumí často nebo nevědí, protože jsou nevědomí, takže neví, jak s tím zacházet. A myslí si právě, že jednička je osekaná a taková jakože první a že to není pravda. Jako jednoduchá a tak. No, jednička je úžasná, takže všichni lidi, co jsou jedničky, by měli být rádi, že jsou jedničky, protože oni jsou vlastně ti lídři, jsou nesmírně kreativní, ale mají za úkol nějakým způsobem jakoby často zpracovat svoji aroganci, která je způsobená i tím, že jsou právě ty jedničky. A jednička často znamená osamělost a i nízké sebevědomí. Ale my tak jako hodně skáčeme. Viď, dáme tomu nějaký řád. Mm-hmm. Ale já bych nejradši divákům nejdřív ukázala, mluvila si o své knize, Tajná moc čísel. Tak já bych jim to ráda ukázala na kameru. Doufám, že se dá ještě koupit. Že máš dost výtisku? No, jako mám, ale ona už byla asi třikrát šla do tisku, jako znova, že ji vytiskli a teďka si myslím, že půjde znovu, takže při nejhorším, když tak se dejte, jak se to říká, objednávku. Uh-huh. A určitě vám přijde. Tajná moc čísel, vaše datum narození není pouhá náhoda, já si zatím nesmírně stojím, Eli. A všem se snažím vždycky přes tuhle tabulku vysvětlit, ukázat, že opravdu v jejich datumu narození, v jejich tabulce, když si potom vypočítají, ale není to ta klasická, opakuju, je jiná, a najdou odpovědi na jejich otázky. Čili ty tam zprostředkováváš, že si každý může udělat podle tvý tabulky svůj výpočet. A pozor, ta tabulka není moje, ta tabulka je nás všech. Ona nikdy nebyla moje. Já jenom jsem ji nějakým způsobem dostala, pochopila, začala interpretovat a vlastně už je to víc než 30 let, co ji používám. A je neuvěřitelná. Ona se nikdy nemá říkat, že funguje na 100%, že o nic není nikdy 100%, tak si dovolím říct na 99,999. Napsala jsem mu z tohohle důvodu, aby byla pro všechny. A nesmírně mě záleží na tom, aby si nikdo nemyslel, že je moje. Ona je vás všech. Ty jsi v jednom rozhovoru vyprávěla, že tu tabulku si dostala od své maminky? Moje maminka mě naučila základy. Ano. Když asi teda před víc než 30 lety, protože někde v nějakém časopisu v 68. našla nějakou tabulku, že tam někde něco psali. Ona si vytrhla ten kousek toho papírku, pak ho někde založila do nějaké knížky a potom po pár letech, když se stěhovala, tak vlastně ten lísteček vyklouzl z té knížky. Ona se na to podívala, že už to bylo takový celý vybledlý, ale něco si zapamatovala, no a vlastně mě to ukázala. A já během těch let, co jsem to potom začala vlastně aplikovat, já denodenně počítám ne jednu, ale víc tabulek, opravdu neustále, že od přátel, známých, pracovně, že jo, firmy, konsultace, co dělám, že jo, rozbory, takže opravdu je to neuvěřitelné, jak to sedí. Ty v těch číslech najdeš i lidský osudy? Ano, najdu. A na to je třeba hodně i intuice, protože ono, ty čísla jedna jako jedna vypadají stejně na první pohled. Ano. A je tam samozřejmě, já totiž, Eli, říkám, že my všichni se narodíme s darem, že máme šestý smysl. Mm-hmm. Všichni máme to třetí oko. Ano. A v té tabulce najdete, jestli ho máte jakoby víc, anebo trošku míně. Tam v té tabulce se dá i přijít na to, jestli jste napojený na vesmír, jakým levelem, jestli máte intuici, jak moc jste vlastně citlivý, že jo? Protože intuice, napojení na vesmír, citlivost, to je jako hodně jakoby propojená záležitost. Takže ta intuice, když pak na to přijdu, že ji mám, tak ji můžu používat ještě víc a najednou si uvědomím vlastně, že ji opravdu můžu používat, protože často lidi mají takový ten vnitřní hlas a nechtějí ho poslouchat. A ono je tam občas hlas ega a hlas intuice, že jo? Tak a v té tabulce poznáte, jaký to hlas je, ale jako ta intuice je určitě
krásná a úžasná, ale já jsem přesvědčena o tom, že ji máme všichni. A nesmírně je mě líto, když často si lidé myslí, že oni nemůžou. Že oni nemůžou se napojit, že oni nemohou číst energie, že oni nemůžou vidět aury, že oni nemůžou si povídat s vesmírem. Je mě to vždycky, neříkám líto, ale přemýšlím nad tím, kdo jim nakukal takovej nesmysl, protože my všichni se narodíme s tímto darem. A pak záleží na nás, jakým způsobem ho vyvíjíme, jak moc se tomu daru věnujeme. Protože bohužel společnost dělá všechno pro to, abychom o ten dar přišli. Přesně tak. A někdo i si dobrovolně zvolí cestou rozumu a vyhovuje mu to tak, že prostě se orientuje skrze, ano, skrze rácio. Ale pak se nemůže divit, že ta intuice mu tolik nefunguje, že? Ano. A potom je to většinou tak, že když se lidi rozhodnou skrze rácio, že se začnou rozhodovat skrze rácio, nebo díky jakože vlastně ten rozum a nevěřím na energii a nevěřím, že to jsou všechno nesmysly, tak ono potom se stane v životě něco, které nějakým způsobem mu řekne, ale vidíš to, kdybys na nás věřil, a nemyslím jenom na čísla, prostě na neviditelný svět, tak by se ti tohle nestalo. A vlastně potom, když už bohužel ti lidé narazí nějakým způsobem, a může to být, jako víme všichni, že jo, ať je to nemoc, rozchod, krach, cokoliv, tak často se dostanou z těchto potom stavů, že jo, emočních, když jsou úplně na dně, jenom díky tomu neviditelnému světu. Ty jsi v jednom rozhovoru pronesla takovou zajímavou věc, že jsi si protrpěla k sebevědomí, že jsi si svůj život protrpěla k sebevědomí. Já si myslím, že spousta diváků o tom taky něco ví, že nejsi určitě jediná, která si prošla svým martýriem, aby teda vůbec se mohla stát sama sebou. Mám z toho úplně husí kůži. Co říkáš? Ano, já to tak vnímám, že jsem se protrpěla k sebevědomí a chtěla bych právě hnedka zase apelovat úplně na všechny. Že bych chtěla prostě promluvit ke všem lidem, že jestli v tuhle danou chvilku mají a prožívají nějakou jakoby těžkou chvíli, že jsou na tom špatně, emočně, finančně, zase po nějakém rozchodu, po nějakém krachu, prostě se jim něco zbortilo, tak nemají vůbec ztrácet naději, protože ono vždycky na konci toho tunelu zase je to světlo. Ano. Když je tma, tak zase nakonec vyjde to slunce a já jsem si to prožila. A chtěla bych k tomu říct, že vlastně každý z nás, neexistuje člověk, který v dnešní chvíli něco řeší. Řeší nějaký problém. Ano. Řeší nějaký to bobínko. Řeší něco nevyřešeného. A i když dělá jako, že má všechno zmáknutý, že to je dobrý, i ti nejvíc, co říkají, že je všechno v pořádku, tak ti to tam mají nejvíc bolavý. A já říkám, tak protože to o sobě všichni víme, a já teďka něco řeším, že jo? Všichni. Takže když to vlastně o sobě víme, tak proč se na sebe díváme přes prsty, nebo si nějak ubližujeme, nebo si závidíme, nebo si nepřejeme, anebo se udáváme, anebo se předbíháme ve frontě, anebo na sebe tlačíme, já nevím, na dálnici, protože já mám to větší auto a ty máš to menší. Jako to jsou úplně takové jako by pro mě vždycky nepochopitelné věci. A z toho důvodu já, protože opravdu jsem si zažila toho hodně v životě, ale jako každý z nás, ne, že můj příběh je jiný, lepší než těch ostatních lidí, protože každý z nás má krásný příběh, který, kdyby měl tu
kuráž a tu odvahu si sednout a popovídat těm ostatním, tak si každý něco odnese. Takže já se snažím vždycky všem říkat, ten váš příběh je krásný. A jestli teďka jste někde úplně dole nebo na dně, tak neváhejte, ono zase bude líp. Co pro tebe znamená sebevědomí? Jak ty vnímáš vůbec mít ráda sama sebe, věřit si? Co to pro tebe znamená? Každý máme jinou představu o sebevědomí. Ano, ano. Ono často jsou prostě na to velký semináře a velké koučování. A já mám pocit, že každý vnímá to trochu jinak. Ano. Já sebevědomí absolutně nemá nic společného s egem. Mm-hmm. Protože já sebevědomí vnímám jakoby být ve středu, ne ve čtvrtek, v pátek, v sobotu. Myslím, ve středu sama v sobě a vědět, kdo jsem. Znát ty moje slabé stránky, znát ty moje silné stránky, znát můj životní příběh, což právě v těch číslech všechno jako je. A díky tomu, že já vlastně si uvědomuji i ty moje slabé stránky, tak když mě na ně někdo upozorní, že jako je mám, tak nemám důvod se zlobit, protože mám pravdu. No a když zase někdo mě chce říkat, jak jsem strašně úžasná, skvělá, plná talentu, tak za to s pokorou poděkuji, ale já to vím, že mám. Takže tam najednou se stane to, že nejsem závislá absolutně na tom, co přijde z okolí a jsem neustále jakoby sama sebou v tom svým středu. A tam je vlastně najednou to sebevědomí, ta sebeláska, to sebepřijetí. A když já se mám rád, vím, jaký jsem, tak najednou můžu mít rád všechny ostatní a nemusím v žádném případě tam mít ten pocit, že někomu nepřeju. A nebo že on je víc. A nebo si zase myslet, že já jsem míň. Takže já na základě toho se snažím všem lidem vysvětlit, aby pochopili, že to jejich datum narození je jedinečný, krásný, úžasný, že si ho můžou spočítat, podívat se, co se tam vlastně jako uvnitř děje, chvilku si sám nad sebou naštvat, zanadávat si, poplakat si, ne, já s tím nesouhlasím, to není možné a takhle a to. A pak najednou tam je taková jako obrovská sebereflexe, jako kdyby se rozsvítila žárovka, najednou se ti narovnají ramena, říkáš, aha, takže já umím líčit, já umím tohle, já umím péct chleba, já můžu být dobrý architekt, doktor, řečník. No a jdu do světa s tím mým darem a dělím se o to s ostatníma. A když najednou uvidím ty výsledky za sebou, no tak roste to sebevědomí. Ještě víc, ale nemá to nic společného s egem. Co je podle tebe ego? Jak ty vnímáš ego? Právě tu iluzi o sobě? Vnímáš ego, že právě říkáš, nemá to nic společného s egem, ego je ta iluze? Ego je iluze a hlavně kolik máme času. Já strašně moc ráda povídám o egu. Protože... Hele, na to si čas najdeme. Okay. Protože to je důležitý a výživný. Ano, já třeba absolutně nesouhlasím s tím, že by lidi neměli mít ego. My potřebujeme ego, abychom nějakým způsobem tady na té zemi fungovali, chodili. Jo, protože když se ti někdo zeptá, jak se jmenuješ, tak já musím říct Monika Bentabetová, odkud jsi, kdy se narodila. Takže to jsou takový, já tomu říkám, takový jakoby nálepky, co nám dávají, že jo, numeroložka, spisovatelka, koučka, dobře. A to, ale já se s tím jakoby nesmím stotožňovat, že já to jsem. Další věc. Ego z mého pohledu je i to, že lidé se neustále stotožňují s tím, co mají. A jak já se můžu stotožňovat s tím, co mám? Když má velký dům, velký auto nebo krásný hodinky, tak se cítí dobře, přesně, jasně. Tak se cítí velký. Tak se cítí velký, nedotknutelný. Ano, když to nemá, tak se cítí... A já když právě dělám někdy v nějakých korporátech coachingy, tak přijdu a tam ti... A s těma Rolexkama, ty saka, to já říkám, výborně, tak sundejte si všichni hodinky, sundejte si boty, saka,
rozepněte si kravatu a za chvilku si začneme pobídat. A už když si jenom sundávají ty hodinky a dávají do té krabičky, tak to už máš vidět, jak je tam ukládají, aby se jim nic nestalo. A najednou si sednu a říkám, a teď jak pak se cítíte? A najednou úplně jako vidíš, jak ty lidi se mění, že už najednou nemají ty hodinky na tom, že jo, na tom zápěstí jsou úplně jako, najednou se to mění a tam se setkáváš právě s tím egem. Ono o tom egu se dá opravdu povídat velmi dlouho, protože ego z mého pohledu je ale nesmírně důležité, protože to je silná energie, kterou ty ne musíš, já nerada říkám musíš, vždycky říkám měl bys, ale v tomhle případě, když si třeba někdo přijde na to, že má ego vyšší, taky by měl se naučit s ním zacházet. Protože ego je obrovská síla, která může ničit. Ale když něco ničím a je tam ta síla, tak když to zase používám pozitivně, tak můžu tvořit. A je to ještě to ego, když tvoříš? Není to třeba tvý skutečný já? Když tvořím, jestli ano, tak někdo v tom, já mluvím pořád o tabulce, jako v tom svém datumu narození má jakoby vyšší ego, ano. A vlastně jeho životní mise je to naučit se to svoje ego, ne ovládat, ale pracovat s ním. I to slovo ovládat svoje ego, jak ovládat? Spíš ho umět nasměrovat. Protože často lidé, co mají vysoké ego, tak oni se nesmírně trápí. Protože vlastně tu energii, místo toho, aby vydávali ven a tvořili, ano. Tak ji vlastně otočí směrem dovnitř, a jsou úplně třeba zničení, nebo jsou na tom jako deprese, psychicky špatně, alkoholici. Ano. Takže fakt jako to o tom egu se dá nesmírně dlouho povídat. To máš pravdu. Slavný Gustav Jung řekl velmi zajímavou věc, že nejúspěšnější lidi jsou taky největší narcisti. Nebo ty narcisti bývají neúspěšnější, protože jsou tak do sebe zahladěný, že vlastně nějakým způsobem je to obrovská tvořivá síla. Ano. A to je vlastně taky forma ega, kde vlastně oni ho používají v tom nejlepší. Ano. Třeba modní navrháři mívají často velmi silný ego. Ano, ale já zase si ale celý svět z toho profituje, že? Ano, ale ono je to potřeba, když jdeš na to pódium nebo před ty kamery, že jo, nebo takhle, že tam jako tam musíš být přítomen a nějakým způsobem tam tu energii dát. Ale zase, když se ty kamery vypnou, tak si prostě ten kabát toho narcismu vezmeš, pověsíš ho na věšák a pak zase jako se rozpustíš. Ale abys vlastně mohl vejít k těm lidem nebo nějakým způsobem oslovit, tak tam tu energii musíš dát. Ale pozor právě, když se zase ty kamery vypnou a zase už seš na té ulici nebo někde mezi lidma, tak se pokora. Ta je ta nejdůležitější. No. To rozhodně. A to umí málo kdo. Někteří si synce ten krásný kabát sundají, ale doma pokračují dál. A nejenom doma, i na ulicích a taky jako různě. No. A když ta popularita najednou začne jakoby růst, tak to stoupne velmi často do hlavy. A učíš lidi pracovat s egem? Ano, samozřejmě. Určitě ráda, že? Ano, velmi ráda. Protože když se člověk setká s vlastním egem, tak to hodně bolí. Jako. Ale hodně. Mm-hmm. Ale potom tam vždycky dojde... Bolí to ego, jsem si zjistila. Nesmírně to bolí. Přesně, protože ono se cítí uražený, že? Oni to odhalil. Naštvaný, ano. Pláče, hádání, zuřivost, že jo? A potom najednou se to tak jakoby rozpustí. Říká, ježišmarja, promiňte, nebo takhle. Já dělám právě víkendy a teďka mám jeden věseníka. Mm-hmm. A teda myslela jsem, že tam bude tak 15 lidí, protože ten prostor, ale je to úplně zase naplněný. Jo, se ani nedivím. No, budeme si právě hodně povídat a potom lidé za mnou jezdí do Španělska nebo do Itálie a tam pracují. Já hodně jakoby s jednotlivcema nebo s menšíma skupinkama, ale teďka právě v těch jeseníkách nás bude 30. Takže 30
lidí, co jako budeme pracovat s egem, to bude hodně jakoby silný. No. Ale těším se nesmírně na to, protože vlastně já si vždycky propracuju tabulku jednotlivců a vím, jak to ego tam je, nebo kde jako ten problém je, a pak pracuji na tom každém jednotlivci na základě té tabulky. Mm-hmm. A vnímáš někdy, že ten člověk, vnímáš jeho ego extra a ještě jeho skutečnou osobnost taky? Ano, jasně. Asi někdy taky na ty ega přísná? Dokážeš být velmi přísná na ty ega, nebo ano, si k tím jenom laskavá? Já když někdo to jako začne zkoušet s tím egem, tak já jako vůbec nereaguju na to ego. Vůbec. Já se dívám, já jako si povídám s tou duší těch lidí. Mě nezajímá, co tam je nahoře, a co tam ukazují, a co, kde se cítí, a co mají za diplomy, a z jakého auta vystoupili. Mě to úplně jedno. Já si povídám s tou dušičkou. Krásná práce. Miluji. Já se nedivím. A velmi zasloužila, protože vyvádíš lidi ze svých trápení a svých někdy pokřivených osudů. Hmm. Čím pomáháš narovnat svůj osud, svůj život. Teď, když říkáš práce, já to vnímám úplně jako misi. Poslání. Poslání. To je. Já totiž ani nepracuji. To není práce, že? A teďka jsi řekla zase osud. Já totiž, Eli, jsem přesvědčená o tom, že my, když se jakoby narodíme a máme to naše datum narození, tak ty čísla, když se potom jako spočítá tabulka, tak oni mají energii. Ano. Mají vibrace a mají pozitivní a negativní. A teďka my jsme jakoby na rozcestí a my si vždycky můžeme vybrat buď to tu pozitivní cestu toho života, nebo tu negativní. Ale to na základě našeho vědomí a na základě našich znalostí o těch energií těch čísel. Já právě říkám, že by se to mělo učit ve školách už. Mm-hmm. Protože aj teďka, že na mě se často obrací maminky, kam ho mám zapsat, nebo na jakou školu, že jo, nebo, ale a je neuvěřitelné, že se lidé se hledají ve 40, v 50 ještě neznají ty svoje talenty, nebo pro to, co se narodili, že jo. Ale to je jenom z toho důvodu, že vlastně šli po té negativní cestě toho osudu. Protože já jsem opravdu přesvědčená, že my všichni máme tam to pozitivní. V těch číslech my tam nemáme jakoby to špatný. Ale protože nevíme, ano, tak to potkáme a ono nás to něco přiučí. Takže protože jsme nevědomí. A právě potom najednou dojde k tomu, že si to uvědomím. Nebo bych měl, když se mně stane nějaké první neštěstí nebo takhle. A měl bych si říct, ježiš, teď já jsem ta čtverka. Takže buď to můžu žít život takhle. A to teda jako je náročný. A nebo vlastně k těm všem věcem, co se mně v životě dějí, tak budu přihlížet úplně jinak, budu na něj nahlížet úplně jinak. A nebudu tomu propadat a půjdu vlastně tou pozitivní cestou. Osud. Vnímáš osud, dejme tomu, jako karmu? Plus minus? Tak jakože, že ten osud, to je ta negativní cesta a my máme kdykoliv možnost ji opustit? Někdy po ní musíme jít, aby jsme se něco naučili. To rozhodně, protože vlastně numerologie se neučí od malička. Takže my nevíme, takže samozřejmě všichni v životě potkáme, ano, nějaké to neštěstí, trápeníčko, samozřejmě. Ale potom, když už teda v tom jsem, tak já opravdu si myslím, že by lidé měli se zastavit a říct si dobře, čísla používám v životě úplně na všechno. Že jo, kolik je hodin tohle, pořád všude čísla, já nevím, kreditní karta, telefon, číslo popisné, auta, pořád jsme vši odčíslování, číslo dokladu. No a nepodívaj se na to nejdůležitější číslo, co v životě máš od malička, což je datum narození. No určitě, ale víš, kam já mířím? Povídej. Ty jsi mi jako připomněla třeba malinko tvoji cestu, že ty jsi nějakým způsobem do nějaké doby strádala a pak jsi se rozhodla, že to ukončíš, že z toho vystoupíš a odešla si. Ano. Přestože jsi věděla, že to budeš mít těžký. Ano. Sebrala si tu odvahu a vystoupila si z toho. Může to každý? Ano. Dokáže absolutně to každý? Absolutně ano.
Když seš někde, kde se ti nelíbí, s kým, co se ti nelíbí, děláš to, co nechceš, tak máš vždycky možnost výběru. My máme to štěstí, že si můžeme vybrat. Neustále. A většina lidí ti řekne, dobře, já když opustím, sice to je to moje jistota, nelíbí se mi tam, blablabla, ale půjdu do horšího. Nebo já nevím, jestli se budu mít pak líp. To záleží na nás. Ty jsi to taky tenkrát nevěděla. Ale to, Eli, to záleží na nás. Že jo, co s tím uděláme? Samozřejmě, tak pozor, já když jsem odjela do toho zahraničí, na mě tam nikde nikdo nečekal. Ano, neměla jsem na různých úštánů. Já jsem ty začátky měla jako opravdu náročné. A píše se tady o tom v knize. Takže já jako vím, že do toho neznáma, že to tam na začátku chvilku bude divočina, jak se říká, ale potom tou sílou toho pozitivního myšlení, toho odhodlání a i sílou toho ega, protože jako to ego je, jako, že je průbojný, že, jo? Že si nenecháš jako na sebe šlapat, tak zase postavíš někde úplně něco nového, jinou realitu, jiný život, potkáš nové lidi, najdeš si novou práci, přestěhuješ se. Jenže lidi pořád neustále, ono se česky asi pamatuju, když jsme jezdívali ze školou na školní výlety a zmokli jsme a byl to takový ten školní autobus a teďka jsme nastoupili a teďka se to tam začalo zapařovat. Mm-hmm. A teďka děcka si začaly sundávat ty holinky, že? A teďka rozbalovat ty svačiny, ty řízky, tak jak co v tom autobuse vždycky bylo za. No a vlastně lidi nějakým způsobem žijou tím způsobem, že se vlastně jsou v tom nacpaný. Zacyklí se v tom. Už to smrdí, že to tak musím říct. Už jako, a oni ani to okýnko neotevřou. Natož ty dveře, natož z toho vystoupit. Takže smrad, ale teplo. Přesně, jistota. Ta jistota. Jistota. Ta komfortní zóna. V uvozovkách, že jo? Ano. No to je relativní, jo? Pro tebe to žádná komfortní, ani pro mě to není komfortní zóna, ano. Když to zahnívá. Ano. Když se to tam, už se člověk dusí. A právě dusí. Když už to zahnívá, tak ano. To znamená, že už je čas jít z toho ano. Pryč, protože my jsme jedineční, úžasní, krásní, ale lidi na to zapomínají všichni. Ano, jste jedineční, úžasní a krásní. Tak už si vstaňte, běžte na záchod, podívejte se do zrcadla, podívejte se do očí a ucítíte, jak se vlastně stydíte se sám sobě podívat do očí. A říct si, Ježíš, tobě to dneska sluší. Ježíš, já ty pana. Vlastně člověk si stoupne před zrcadlo a namísto toho, aby viděl, jak je krásný, tak začne ten pupínek, ne? Jo, jediný pupínek, celý obličej. No a teďka vlastně začne hledat to, co tam není v pořádku. A začne se zase soustředit netka od rána na to, co není v pořádku. Víš, to je jako, o tom by se dalo povídat. Hodiny. Čili, když to shrneme, ano. To nejdůležitější, co je, sebrat odvahu a důvěřovat. Sobě, že to zvládneme. Že ten výstup z toho zahnívajícího, už opravdu tlejícího, že to dokážeme. A Eli, a víš, komu hlavně důvěřovat? Sobě. Vesmíru. A tomu taky. Protože vesmír si přeje pro nás všechny, abychom žili ve štěstí, ano. Ve zdraví a v nadbytku. Ano. A jestli tomu tak není, a my jsme tak tvrdohlaví, že si toho nevšimneme a neuvědomíme si to, a i když už to zahnívá, tak zase ještě vytvoří nějakou těžší situaci, aby nás to úplně vykoplo ven. Ano. Já mám jednu paní, já těch příběhů, že o klientek, můžu příběh jeden, jasně, jedné určitě. Dámy, která jako mě volala, no, já my bydlíme tady v takovém domě a nám se tam nelíbí a já už nemůžu. Já říkám, ale už se přestěhujte. Ne, ale já na to nemám a tohle. A co se stalo? Byly povodně, takže jim nějak vyplavil jako obývák, všechno a ona celý léto jako sušila to, že tam teda ještě zůstalo, už to tam začalo tak jako zahnívat a to. A ten vesmír už říkal, běž, no a nakonec jeden den sedí doma se synem u večeře a začalo hořet. Elektřina, normálně vyhořeli.
Takže ten vesmír, když už jako už neví, jak tě, že jo, tak nestačí ti teda povodeň, nestačí ti, že ti máš tam plísek, dobře, no tak teda, teda jak chceš, no. Takže vlastně přišla o mnohem víc věcí zase, no. A nakonec si uvědomila, že vlastně už měla jít od tam dávno pryč a teďka bydlí v krásným, suchým, úžasným, proskleným domě a jsou šťastní. A peníze na to mají, najednou. Ano. Čili důvěřovat i vesmíru. Absolutně. Mhm. On se o nás vždycky postará. Ale opravdu. Ano. A lidi tomu nevěří. Takže další téma strachy. Mm-hmm. To je taky téma asi na celý dny, viď? Ano. Ono jak totiž... ty si poradíš se strachem, když přijde k tobě někdo úplně ustrašený a ty právě vidíš na něm, jak by potřeboval tu změnu. A teď on ti vykládá, proč to nejde. A teď vidíš, jak je tam ty strachy, jak jsou naskládaný. Já ho nechám vždycky vypovídat. Jo. No jasně, to, jako, to musí ven. A pak to pomaličku... jeden po druhým začnu rozkládat. Mm-hmm. Jakoby dávat z toho stolu dolů. Ono totiž někdy se nesmí, když ten člověk přijde za vámi, jakoby podceňovat ten jeho příběh, nebo ten jeho žal, jo, nebo ten jeho smutek. To, ono je to jako velký, že, v tu chvíli. Mm-hmm. Ale pak pomaličku, včera zrovna jsem taky strávila 2,5 hodiny s jednou slečnou úžasnou, co se zrovna nechala s přítelem. Tak jsme se dívali na tabulky, že jo, na pyramidy, na období a toto. A ona přišla, byla úplně rozsypaná. No a za 2 hodiny odcházela a strašně se těšila, jako už byla, těšila se, že vlastně čeká nový život a nové lidi a cestování a přátelé a úplně... odešla úplně s jiskrou v očích a byla nadšená, šťastná. Takže ono, strachy, bolest, utrpení, takže oni ti lidi chodí, ale potom se to tak jako, ty čísla, v těch číslech je vždycky takový ten klíč k té dušičce, co řekne, ale buď v klidu. Víš, kolik takových krásných kluků a ještě lepších na světě je, co na tebe čekají, co tě budou na rukách nosit. Mm-hmm. Je to všechno o té naší volbě, jestli si vybereme tu destruktivní, negativní cestu nebo tu pozitivní. Ano, jestli si vybereme tu pozitivní vibraci těch čísel, anebo negativní. A o tom to je. My si tady vlastně povídáme úplně jakoby o životě, o všem, ale ono opravdu je to jako o číslech. Je to o číslech. Já totiž celou dobu přemýšlím nad tím, jestli by se ti chtělo každému číslu věnovat trochu času, dneska to nezvládneme během jednoho rozhovoru. Ano, to asi ne. Ale třeba udělat takovou sérii, to záleží na tobě, jestli budeš mít čas a náladu, protože ty o každém čísle víš tolik a vnímáš ho z tolika aspektů, že vím, že to dneska nezvládneme. A oštědit se mi to taky nechce s tebou, protože to by byla obrovská škoda. Velmi ráda, tak se nějak domluvíme, něco vymyslíme. Jo? Uh-huh. Že by si každému číslu věnovala ten jeho čas? Ale ano, velmi ráda, ale to je hodně dlouhý, protože to opravdu každé to číslo je neuvěřitelné. Je. Dneska třeba máš na krku 3. Já ji teda mám moc ráda a to by tak sluší. Děkuju. Dneska jsem si vzala 3, ano. Protože děláme rozhovor, komunikaci a já mám totiž... já mám všechny čísla, mm-hmm. Já mám takovou mou kolekci osobní čísel, zlatý, stříbrný, malý, velký, jakože doplňky. A vždycky, když cestuju, tak já to tak jakoby rozbalím si v tom hotelu, že na tom stole a řeknu, tak, kdo chce jít dneska se mnou, kdo mě dneska chce pomoct? A ono vždycky, já, že si ho vezmu na kradu. To je hezký. No a ještě se dneska teda přihlásila o slovo 8. Ano, nevím, ono mě říká, já chci jít s tebou taky. 8, no. Mám tady s sebou i 8. Co ale nebo, abych tady neměla, že jo, jednu. Takže jako, ale vzala jsem si ji s sebou. Ona říká, Moni, já chci jít s tebou. Takže jsem si vzala i 8. A co dneska s sebou přináší ta 8? Je ta 3, to je taková ta komunikace, ano. I ta lehkost určitá, ano. Toho všeho, ano. A 8? A 8 je o hojnosti.
o materiálnu, o penězích, jestli to chceme říct, ale samozřejmě i o nekonečnu. Takže jako ono totiž, když řeknete hojnost, tak každý člověk, na každý, jako většina, že jo, není každý, všichni, to jako všichni je nikdo, že jo, to. Takže hodně lidí si myslí, že lidi, kteří pracují s energiema a jsou jakoby spirituálně založení a takhle, že by vlastně neměli jíst maso, mm-hmm. například. Ano. Nebo že by měli teda spát neustále pod širákem někde na tvrdých kamenech. Nebo že by měli teda řídit ty doslova rozbité auta, nebo nejlépe chodit pořád pěšky, že jo. Ale já si to právě vůbec nemyslím. Protože hojnost vlastně a peníze jsou energie. Mm-hmm. A nesmírně moc lidí neustále trpí nedostatkem a neuvědomují si proč. Já třeba velmi nerada žádám slevy. Takové ty slevové karty mm-hmm. v obchodních, že jo, všichni mají takový to, oni nemají kreditní karty, ale oni mají ty slevové karty, do každého obchodního centra. Jo, jistě. Sleva. A ty vlastně, lidi si vlastně neuvědomují, že když žádám slevu, mm-hmm. tak vlastně vesmíru, který pro nás chce tu hojnost a nadbytek, ukazujeme vesmíru, protože jo, osmička, to je hmota, ale je to i vesmír, je to nekonečno. Takže vlastně já ukazuju tomu vesmíru, že nemám, že nechci a že chci slevu. Je pořád jako vytvářím nedostatek tou slevou. Já, když jsem teďka že byla... Že si nezasloužíš plno hodnotu. Ano, že vlastně nemůžeš mít, ano, jak říkáš ty, tu plnou hodnotu toho. Já nesmírně mám ráda, když člověk na druhé straně, co třeba potřebuji občas něčím pomoct a musím se obracet, nevím, na grafické studia, že, nebo prostě v mojí práci nebo v mojí misi všechno plně nezvládám sama, tak já jsem člověk, který rychle platí, protože to je nesmírně důležitý. Aby ta energie proudila. Hmm. Takže si prosím vás přestaňte myslet, nebo přestaňte jakoby škatulkovat lidi, že spirituální lidi jsou ti, kteří jí doslova jenom, když to takhle řeknu, jakoby trávu a musí žijou chudě. Až žijou chudě, protože vlastně peníze, hojnost, to je vlastně hojnost, spiritualita, to je i hmota. A vlastně jak v neviditelném světě, tak se to promítá i v tom viditelném světě. Takže je nesmírně důležitý začít třeba dávat dary. Věnovat lidem víc než... Protože já, co většinou dám lidem, tak se mi to vrátí ne 10x, ale opravdu 100x. Je to neuvěřitelné. A lidi si to neuvědomují. Oni pořád mají strach, že nebudou mít dost, že budou mít nedostatek a pořád jako jenom tak jako myslí na sebe. Takže osmička, ona nevím, ona dneska asi chtěla, bych tady povídala chvilku i o hojnostech a o penězích. Eli, nevím. Zajímavý. Já si myslím, že málo kdo s tím nemá problémy a obzvlášť v ezoterické branži. Ano. Myslím si, že nám mluvíš všem do duše. Že často si opravdu lidi myslí, aha, ty děláš tohle, máš dar, no tak to bys měla dělat zadarmo, že? A to řekl jako kdo? To je tvůj názor, můj ne. Protože proč já bych měl dělat něco zadarmo, když musím jíst, musím spát, na to, abych mohla za váma ze Španělska, z Itálie, přijet si musím zaplatit letenku, musím si zaplatit hotel, musím si zaplatit taxík. Jinak bych tady nemohla být. Určitě. Takže jako já bych opravdu chtěla, aby ty lidi to začali úplně chápat, tu hmotu jinak. Ta hmota je tady pro nás všechny. A je jí tady nadbytek. A jestli se vám někdo snaží vysvětlit nebo vás přesvědčit o tom, že není, tak se plete, je to všechno tady, v hlavě.
Naprosto souhlasím. Takže možná ta osmička dneska chtěla, abych tady mluvila i o, jakoby o hmotě. Určitě. Protože hmota vzniká v neviditelném světě. Takže když já si to vytvořím v tom neviditelnu, tak to potom budu mít v tom světě jakoby reálným, na kterého si můžu sáhnout. Takže já vždycky říkám, lidi dělají chybu podle mě, Eli, že oni často nejdřív chtějí vidět a potom uvěří. Mm-hmm. Ale tak to není. Ty nejdřív musíš uvěřit a potom uvidíš. Osmička. Hmota. Já si pamatuju, já jsem dokonce měla i období, z té klasické numerologie jsem si kdysi dávno vyčetla, že osmička je karma a prostě jako, že je to těžké číslo a taková, prostě až jako bubák. A trvalo mi, tenkrát si pamatuju dlouho, než jsem se to vymazala z té hlavy, protože jsem si říkala, když se položí, tak je to nekonečno. To je přece víc než, to je všechno, že jo, nekonečno. A vím, že právě ta ezoterická branže s tím má velký problém právě s tou hmotou, protože prostě je tam mnoho aspektů. A chtěla jsem se ještě zmínit jedné věci, že třeba někdo zase to má tak, že ocení spolupráci, někdy nadhodnotí, nadcení, ale to, co přinese, nemá tu hodnotu. Znáš i takový lidi, kteří vybírají hodně peněz za svý dílo, ale ten obsah tam chybí. No. Jak znát tu pravou hodnotu situace lidí a věcí? Protože někdo nadhodnocuje, prodá ti něco, co má obrovskou vysokou cenu, ale není to tam. Ať to třeba, znám lidi, co nabízí kurzy, když tam zaplatíš obrovský peníze, nedostaneš tolik, co jsi investoval. A znám lidi, co mají normální cenu, ano. Dostaneš tisíckrát víc. Uh-huh. Eli, já už mám odpověď. Děkuju. A víš, co jsem... Víš, samozřejmě, co a já ti na to odpovím úplně jednoduše. Ano. Z toho důvodu jsem dala ven a napsala knihu Tajná moc čísel. Protože si zjistěte datum narození ano. toho dotyčného člověka. Úžasný. Vypočítejte si, jaký vlastně je a jestli to dělá opravdu, anebo jestli je to čistá manipulace, jestli je to hra, jestli vlastně neustále jenom prodává, nebo jestli to myslí od srdce vážně. Takže vlastně v těch číslech, já vlastně tady hodně mluvíme jako o nás, že jo? Jako my poznejme se a ten střet a sebeláska, ale vlastně vy si můžete vypočítat, koho chcete. A na základě toho ano. zjistíte do hloubky, vy půjdete za oponu, podíváte se, jaký ten člověk je, a pak můžete přijít na to, jestli vlastně on nedělá třeba doma nic jiného, než studuje z paměti citáty, a pak je někde jenom opakuje, a nebo jestli někde si nechá psat texty a pak je jenom opakuje třeba jako papoušek, nebo jestli, to všechno právě v té tabulce můžete jako na to přijít a pak uvidíte, jestli ten člověk opravdu jako je, jestli je napojený a jestli opravdu jako je propojený. A pak si vyberete a jdete na to místo. A hlavně, víš co, Eli, taky člověk, jako to jako by cítíš, to jako tam... To poznáš, viď? To poznáš. Protože... Tak to máš husí kůži, já teda hodně jako přes, jakože mám takový ty husí kůži, jak se tomu říká, že jo? Tak buď to jí mám tu pozitivně, anebo to říkám, je, tak to ne. A odchází. Mm-hmm. A jakmile tam ucítíte jenom takovou, jakoby malinký, takový to ne. Jo. Tak už radši pryč. Třeba když jsem úplně začínala, na, já nevím, jo, před 15, 16 lety, jakoby v Itálii, tak jsem, já mám za sebou hodně různých prací, škol a takhle. No a potom jsem si řekla, ne, já chci dělat jenom jako tohle, že? A tak tenkrát mě kontaktoval jeden podnikatel a potřeboval svého společníka vypočítat a sám sebe, protože měli dělat nějaký... investovat do něčeho nějak jakoby, a dohadovali se.
No a tak já jsem jako se podívala, napsala, vypočítala, pak jsme si zavolali. A já v té, při těma 15 lety jsem neznala, já jsem ještě nevěděla, jak moc má to velkou hodnotu. Ano. A já tenkrát jsem tomu pánovi řekla, víte co, pošlite mě, co uznáte za vhodné. A já jsem čekala nějakou částku, jako malou. Malou. A co je zase málo, co je moc? Takže v té době ještě pro mě třeba 50 nebo 100 euro, to bylo jako moc peněz, jako moc. Mm-hmm. A teďka mně přišly částka s třema nulama, jako by v eurech. Teďka já jsem otevřela ten e-mail, říkám, to není možné. A jako jsem a říkám, aha, takže cena, hodnota, jak to vlastně je. A tady ten pán, jako jsme v kontaktu jako do dneška, že jo, ještě jim tam pomáhám ve firmě a takhle. Takže já bych chtěla těm lidem říct, že občas ta hodnota je opravdu větší. Že on, pro něj to mělo cena, obrovskou hodnotu, ty jsi mu moc nesmírnou, pomohla. No? Nesmírnou hodnotu. Takže on to taky podle toho docenil. Ano, víš, ano. To je takový jako... A potom já třeba jsem člověk, který si myslím, že zase, asi ta osmička, tady dneska máme se bavit, jakoby aj, že jo, to, protože vlastně peníze, hmota, že to jsou zase čísla. Jestli tam máš 5 korun, 10 anebo 5 milionů, tak to jsou čísla, že jo. To jsou takže rozdílný. Ono, no, jsou hodně rozdílný, ale je to opravdu... Tři nuly jsem. Ale já jsem fakt jako nesmírně přesvědčena o tom, že to je o energii a o tom, jakým způsobem my se díváme na tu hodnotu. Já to jakoby nevnímám už jako ani peníze. Já to neumím, víš... Já to beru intuitivně. Mám jakoby samozřejmě nějaký ceník, dobře, jasně, ale většinou jako lidi mi jakoby zaplatí, pak to pokračuje dál a pak mě posílají a... Prostě řeknu, to nemá hodnotu, nebo třeba vám někdo zavolá kvůli domu, že si chci koupit dům a já řeknu, ježiši, ne, nekupuj, protože když ho koupíš, tak tam bude nějaký problém, co se, a oni se pak jdou podívat a nakonec třeba ušetří, já nevím, 100 tisíc za opravu a nakonec to musí opravit ještě ten starý majitel toho domu, protože tam prasklo potrubí, ale to právě v těch číslech je, takže jakou to má hodnotu, když vám řeknu, dejte mě, já nevím, 5-10 tisíc za to, že vám řeknu, kupujte, nekupujte, a vy ho nakonec nekoupíte a ušetříte 100 tisíc euro, že jo, já jako pracuji v zahraničí, takže tam se mluví o euro, jako v eurech, tak jakou to má pro tebe hodnotu? No velkou, ne? No jistě. Takže víš, to je takový jako strašně zvláštní téma. Nebo když člověk třeba je na tom hodně špatně a je úplně, já mám nesmírně množství jakoby příběhů, že jo, a lidí a Češka, což je v Itálii, má klášter na Slovensku a je to už asi 3 roky, no, co mě oslovila. Jestli bych se nemohla přijet, znám mě z Itálie, takže Slovenka z Itálie, jestli bych se nemohla přijít podívat na klášter na Slovensku a že tuší, že jí můžu z numerologií pomoct. Říkám, aha, dobře, takže mě zařídila auto, jeli jsme až do toho kláštera, taková úplná jakoby ruina, kde jsou potřeba miliony peněz na rekonstrukci. No a já jsem přišla do toho prostoru a takhle jsme jako procházeli. Jako tam se ani chodit pomalu nemohl, protože se to fakt jako by sypalo na hlavu. A já jsem našla hrst peněz. Já říkám, dobře, tak do toho jdu. To jsou jako zase peněz, jo, bavíme se jako o tom. A já říkám, dobře, já vám s tím pomůžu. No a začali jsme vlastně používat numerologii na vyhledávání architekta, právníka, tvoření týmu, že tam je neustále notáři. A potom, kde vzít peníze? Tak začít žádat různé granty, evropské, státní, tohle, tamhle to. A ono se dá vypočítat podle numerologie a i kdy zažádat o peníze, aby ty peníze dostal. Kdy podepsat smlouvu, aby to dopadlo. No, už dostala 1,5 milionu euro, začala se obnovovat klášter. Takže ono těch příběhů je opravdu jako neuvěřitelné množství. A teďka já se zeptám, jakou to má cenu? Jakou to má hodnotu?
pro tu paní určitě obrovskou. Ale to není jenom pro tu paní, protože tam bude domov důchodců. A pro celý bez... Tam bude muzeum v tom. Že jo? Ano. Takže jako si představte, že za nějakou konzultaci dáte nějakou času, jako to má potom hodnotu. Takže to je opravdu zase téma, o kterém bychom mohli mluvit yeah. a příběhu a příkladu, aby opravdu jako si lidi, nebo třeba blízko daleko, Eli. Já jsem přiletěla 3 500 kilometrů, že, abych tady týden byla, udělala pár rozhovorů a takhle. A teďka řekneš někomu, prosím vás, já jsem teďka v Praze, oni jsou třeba, nevím, v Písku, ale to je daleko, nepřijedete do Písku. Ne, nepřijedu do Písku. Daleko, blízko. Když už něco chci a chci ano. jako něco změnit, něco dokázat, něco prostě s tím životem udělat, no tak jako neexistuje dálka. Není to daleko, blízko. A když už chci se svým životem něco udělat, dámy, co za mnou přijeli do Španělska, tak je to stálo. Ale oni teďka úplně změnili život. Jedna si našla práci, ona říká, Moni, já to nemůžu věřit, já normálně beru teďka takovýhle. Já říkám, vidíš to? Druhá dělá to, třetí dělá to. Takže jako to má cenu, jako to má hodnotu. Rozumíme si. Ano, ne. A ty si mezi tím krásně řekla, něco se taky pro to něco musí udělat. No, samozřejmě. A vědět? A co pro to udělat, to je zase v tabulce. Protože v té tabulce jsou vlastně v těch našich číslech, my si můžeme přečíst ty naše bloky. Mm-hmm. A potom, když už vím, že ty bloky tam jsou, tak já vím, že tam jsou, tak s něma začnu nějakým způsobem jakoby pracovat a už je neposlouchám, nebo už jakým nevěnujím tu energii, mm-hmm. že mě to jako... Třeba mám nižší sebevědomí, dobře, vím to, a neumím si říct o to, o co chci, takže začnu pomalinku trénovat. Jakým způsobem? Jedu třeba v městské hromadné dopravě a je tam vydýcháno a vadí mě to a je mě blbý otvírat okýnko, protože bych musela se naklonit přes pána nebo požádat nebo takhle, takže tam radši začnu se potít a začnu lapat po dechu a vystoupím o zastávku. A nebo řeknu, prosím vás, vadilo by vám, že mu otevřu okýnko, byl byste tak hodnej. A takhle to jako a začnu na sobě pracovat, že třeba to sebe vyrušu. A mám pak z toho třeba tachykardii, ježišmar, co si o mě ty lidi myslí, já jsem ho teďka vyrušila. Toto. Rozumíš mě, Eli? Takže to je takový, že vlastně v té tabulce asi můžu najít, kde mám ty moje bloky a tak pomalinku s ním začnu pracovat. A to. Dobře, tak jsem zvládl si v tramvaji nebo říct o to, že mají otevřít okýnko, tak teďka si zvládnu říct o tohle, třeba v práci. Jsem tady 10 let, dělám pro vás to a to, vydělal jsem vám tohle a tohle, zaučil jsem vám tolik a tolik lidí, vy už máte 4. auto, máte za sebou proces cestování celý svět, 3. manželku, 16 dětí. Prosím vás, mohl už bych mít nějaký peníze navíc přidáno? A jenom proto, že jsi tam měl vlastně v té tabulce to, že si neumíš říct o věci a jenom čekáš. Chtěla by si něco na závěr vzkázat divákům? Velmi ráda. Ano. A ta věc je, že máte přestat hledat neustále odpovědi na vaše hluboké otázky v okolí, ale vy můžete ty vaše odpovědi najít ve vašem datumu narození. A ty nám tady dáváš krásný návod. Ano. Jak si se sebou poradit a jak tam najít právě ty odpovědi. Ano. A opravdu tato knížka je napsaná velmi jednoduše, pochopitelně, jako aby srozumitelně, aby, když tu knihu vlastně otevřete, aby vám to trvalo tak 2-3 dny. Neskákejte, prosím vás, to jako to ne, protože všechno má svůj řád a postup, takže postupně a dozvíte se tam o sobě opravdu to, že jste krásní, jedineční a že máte ty talenty. Takže tajná moc čísel, protože vaše datum narození není pouhá náhoda. Moni, moc ti děkujeme.
Obohatila si nás neuvěřitelně a jestli teda se na tebe můžu těšit někdy do budoucna, tak se budu už teď se těšit. Já děkuji za pozvání, fakt to bylo úžasné a velmi ráda se vrátím. No, už se těšíme teď. Já taky. Měj se krásně. Tak se měj. A měj se hojně. I vám všem. Děkujeme. Osmička. Ano, hojnost. Ano. Nekonečno. Tak se mějte. Na shledanou. Taky.